Hrdinou dalšího dílu našeho psího seriálu bude Yorkshire, neboli yorkshireský teriér. Většina lidí má tohle plemeno zafixované jako módní doplněk, který se přenáší v kabelkách. Ale je Yorkshire opravdu gaučový pejsek, Petře? Tak původně tomu tak nebylo, protože původně to se jednalo opravdu o vyloženě lovecké plemeno. Aha. Takže je to lovecký pejsek, který pochází původně z Anglie a Skotska, přesně řečeno z Yorkshireu a Lancashireu. A je to pejsek, který vyloženě je hodně aktivní a právě uspůsoben k lovu. Právě v dřívějších dobách tento pejsek byl používán pro lov krys a myší a vlastně bylo to z toho důvodu, protože poddaný lid v té době kolem toho 19. století a podobně, tak nemohl mít větší plemena psů, protože tam hrozilo třeba nějaké pytláctví a podobně. Takže proto byl vyšlechtěn tento pejsek. My teda úplně přesně nevíme, z jakých malých teriérů to bylo. Samozřejmě vedou se o tom nějaké diskuze a podobně, protože zpočátku nemáme žádné záznamy, ale zkrátka na tom se podílí nějací malí teriéři. A v době vlastně největší slávy, tak opravdu tito pejsci, tak třeba ty největší šampioni, tak dokázali třeba během 10 minut zakousnout opravdu několik set krys. Takže opravdu jsou velice, velice dobří lovci. A my třeba v České republice se s ním setkáváme poměrně pozdě, v roce nějakých 1966 jsme zde měli poprvé. A řekněte nám, pro koho je tohle plemeno vhodné? Tak zase, jedná se o malého, poměrně kompaktního pejska, takže tento pejsek díky svému vzrůstu a samozřejmě aktivní povaze a zároveň i tomu opravdu míru milovnému vlastně, jak se chová, tak se jedná o pejska, který je třeba vhodný pro starší lidi. No, starší lidi, protože vidíte sami, že pejsek je velice spokojený, že ho hladíme, je u nás na klíně, ale zároveň bude vhodný i pro lidi, kteří jsou aktivní, opravdu, kteří ho chtějí vycvičit. Na co bychom si měli pozor, aby jsme ho správně socializovali, vychovali a ten správný výcvik, aby měl. A je to i z toho důvodu, protože to je pejsek, který úplně si není vědom své velikosti. To znamená z toho, že je poměrně malý. On je opravdu schopný i vyjet po větším pejskovi. Na to pozor. A další věc je otázka toho, aby opravdu jsme někde třeba nepřišlápli, nepřisedli. To znamená, že třeba máme dva pejsky, jednoho většího, jednoho Yorkshira, tak třeba ho třeba nějakým způsobem nepřišlápnu u misky a podobně. Když jste zmínil, Petře, právě kdybychom měli ten příklad, že budeme mít víc pejsků v domácnosti, je ideální v tomto případě zvolit i Yorkshire. Snáší se dobře s ostatními plemeny, případně s více Yorkshire. Ano, klidně může. Je třeba vhodnější, když to jsou dva pejsci. A zároveň může to být opravdu i smečka z různých plemen. Akorát musíme dát pozor, aby tam byli správně socializovaní pejsci. Prozraďte mi, Petře, my tady vidíme, Zoro má dlouhý chlupy, krásný, má ofinku sepnutou sponečkou, když to Amy, která vám leží v klíně, tak je krátkosrstá. Je to dáno charakteristikou toho plemene, nebo jsou ostříhaní? A jsou ostříhaní. Jde o to, že my to můžeme zvolit variantu, že toho pejska třeba na léto, když chceme být opravdu aktivní venku, tak ho můžeme nakrátko ostříhat, tím pádem není taková péče o srst nutná. A nebo v případě, že chceme toho pejska třeba vystavovat, tak ponecháváme dlouhou srst, tam samozřejmě ta péče je náročnější, protože toho pejska musíme opravdu denně česat, musíme ho koupat a pořádně pečovat o tu srst. I když rozdílná vizáž není dána pouze střihem, ale v tomto případě máme tady klasické Yorkshire a potom jinak zbarveného Beagle. Jak takového pejska připravit správně na výstavu? Tak je to samozřejmě o tom, že toho pejska musíme udržovat ve skvělé kondici, to znamená, musí být správně vypadat, musí být samozřejmě i papírový, to znamená, musí mít průkaz původu a musí mít právě krásně učesanou a upravenou tu srst. Zároveň je ale velice nutné, aby ten pejsek byl připraven na tu soutěž a to se týká třeba toho samotného kruhu, když chodí v kruhu, to znamená, aby poslouchal na povely, aby byl klidný, aby nebyl agresivní k ostatním pejskům, aby vlastně zvládal různé obraty, aby zvládal třeba i stát chvilku, aby si ho mohl ten porodce prohlédnout, to znamená šahá mu na zuby a podobně, takže to všechno pejsek musí snášet. Ještě mě napadá, když jsme u zubů, tak právě u malých plemen bývá se zubky docela problém. Jak je to u Yorkshireu? Tak ano, tam nějaký ten zubní plak a zubní kámen. Tam jednou za čas je třeba dobré, když naštíme veterináře, tak aby se na to podíval a zkontroloval. Jinak samozřejmě můžeme podávat nějaké ty dentální pochoutky, které také pomáhají. Tak jo, Petře, díky za představení tohohle sympatického plemene. Yorkshire. Malý pes, ale s velkým srdcem. Tak to byl dnešní díl našeho psího seriálu a vy se příště můžete těšit na Retrievera.